Bus, autobus. Zdravím vás. Zombíkovač, zdraví vás Marek. U třetí části. Malý balvaní, nebo jak se jmenuje. A tohle bude, jak zabiju Anču. Mám tady pořád ten krlacích, jak jsem s ním zabil Myša. Vidíte, je pořád od krve. Je to dobrý nástroj. Bouchavý je bodavý. A chci vám oznámit, že máme nového kameramana. A je to tady Myšov zombie. Myšov zombie. Takže jdeme hledat Anču. Podívám se. Strašlivý pád. Kde by mohla být? A teď jste to viděli i vy. A teď budu muset zabít i vás.